Dovolte mi, abych vás jménem organizátorů, to je jménem spolku Akabalado, obcí Dobšice a Suchohrdly a města Znojma, přivítal na dnešní historické bitevní ukázce. Dnešní akce se může konat také jen díky finanční podpoře Jihomoravského kraje, za kterou velmi děkujeme. Příběh, který dnes shlédnete, je zařazen v cyklu Moravské elegie. Tento cyklus příběhů vám chce na životech obyčejných lidí přiblížit strasti i radosti našich předků. Ukázat, že i v dobách největších hrůz se žijí obyčejné životy. Že strasti může nahradit radost a hlavně, že naši předci zažívali stejné pocity, jaké máme dnes my. A tak i vám, dnešním návštěvníkům, lépe přiblížit historické události. Možná si také společně uvědomíme, jak jsme jako lidstvo nepoučitelní a jak se historie neustále opakuje. Věříme, že spolu strávíme zajímavé okamžiky a přejeme vám příjemný a ničím nerušený zážitek. Naše dnešní ukázka navazuje na včerejší v Dobšici. Tak pro ty, kteří ji neměli možnost shlédnout, nejprve malinká rekapitulace. Spolu s naším novým hrdinou, Pierre Basilem Barbier, prožíváme další válečné roky. Tentokrát z pohledu francouzské strany. Vidíme, že osudy jsou stejné na té či oné straně a roky válek ovlivnily životy mnoha lidí. Události, které se daly do pohybu, by se za normálních okolností patrně nemohly stát. Svedou na jedno místo tisíce lidských osudů. Každá válka se totiž skládá z 10 000 obyčejných lidských životů. Životů obyčejných lidí, lidí jako jsem já nebo vy, je jedno, jestli se tak stalo před více jak 200 lety, nebo se tak stane nyní. Emoce, jako jsou strach, obavy i láska, jsou stejné tehdy i dnes. Sledujeme spolu vyprávění o životě lidí, jenž si prošli peklem války, a jejichž osudy se protnuly zde. Pojďme se tedy spolu ponořit do hlubin času a zaposlouchat se do příběhu lidí, jimž válka vzala téměř vše. Maruško, jak budou střílet, tak mi otevřenou pusu, nebo se zatkli už, jo? No to jsou ráno velké. On říkal, jo? Už druhý den zuří gigantická bitva zde na pláních nedaleko Znojma. A pro rakouskou stranu se nevyvíjí dobře. A přitom vše začalo tak nadějně. František I., císař rakouský, král uherský a český, chtěl pomocí svých armád smít porážku v bitvě u Slavkova v roce 1805. Tu utrpěl od císaře Napoleona. Toužil opět dostat pod svoji vládu ztracená území a své postavení v Evropě. Proto pomohl iniciovat povstání v Tyrolsku a pod záminkou pomoci povstalcům napadl sousední Bavorsko, tehdejšího Napoleonova spojence. Stal se tak z dnešního pohledu agresorem, neboť nechal svá vojska v době hlubokého míru vtrhnout na území jiného suverénního státu. To bylo na jaře. A vypadalo to, že mu štěstí přeje. Vše bylo ovšem jinak, než si císař představoval. Císař Napoleon se rychle vrací ze Španělska, aby se postavil do čela svých armád. Nejprve vytlačí Rakušany z Bavorska, potom je dobyta Vídeň a dochází k bitvě u Asper. Rakušanům se i díky rozvodněnému Dunaji podaří Francouze porazit. Ale o pár týdnů opět poráží Napoleon rakouskou armádu u Wagram. A vítězící francouzská armáda pronásleduje armádu rakouskou až k městu Znojmu, aby ji zde definitivně porazila. Včera napadly sbory generála Marmonta, vlastně dnes už maršála, nebo císař Napoleon jej právě včera povýšil do maršálské hodnosti, jádro ustupující rakouské armády. Maršál odvážným průnikem ve směru na Dobšice a Oblekovice zpomalil ústup rakouské armády.
Dnes očekává pomoc dalších sborů neustále posilující francouzské armády. Také se dnes očekává velké vítězství. Ale tisíce moravských chlapců v rakouských uniformách bránící své domovy tomu chtějí stůj co stůj zabránit. A Francouzi zase chtějí stůj co stůj tuhle nikdo už neví kolikátou válku ukončit. A tak válka proniká i sem k obci Suchohrdly. Francouzská armáda už dnes obsadila obec Suchohrdly. Připravuje se na další den bitvy. Mladí chlapci, jejichž věk zpravidla nepřesáhl 18 roků, oblečení do modrého sukna císaře Francie, budou dnes bojovat svoji další bitvu. Kolikátou už? Možná pro někoho poslední. Staví svá děla do palebných pozic a čekají na další rozkazy. Tam někde za obzorem na ně čeká nepřítel. S nimi je zde i náš hrdina, Pierre Basil Barbier. Je to dnes již seržant a velí svým 20 mužům v rámci 2. batalionu 8. pluku lehké pěchoty francouzské císařské armády. Moje nejdražší Marto, už druhý den pokračuji v psaní pro tebe. Druhý den také trvá tato bitva. Od rána jsme na pochodu v dolině mezi kopci, které od sebe oddělují vesnice Suchohrdly a Kuchařovice. Cukerhandl a Kukrovic. Jména k pousmhaní, skoro sladká jako pokusu zákusku v neděli pomši. Je nádherný letní den a sálající horko. Studny jsou daleko a to slunce je spalující. Už jsme za vesnicí s divným jménem, jež nemůžu ani vyslovit. Suchohrdly. Usmívám se, dívám se k severu. Budu o nějakou tu míli blíž k tobě. Stále mám tušení, jako by si byla někde úplně blízko. Na nic jiného není čas. Všichni jsou unaveni. Je sucho, jsme v obilí a pokud obilí bojem a střelbou vzplane, bude to peklo bez útěchy. Myslím na tebe každou chviličku, každý okamžik. Jsi moje jediná a dáli Bůh, zase budeme spolu. Tvůj milující Pierre. Náš hrdina se jmenuje Pierre Basil Barbier. A dnes je mu už 36 let. Narodil se v Monceno, nedaleko města Champagne, v regionu Champagne-Ardennes, jako druhorozený syn místního pěstitele vína Jean-Paula Barbier. Jeho otec vlastnil několik vinohradů a vyráběl výtečné víno. Pierre byl protknutý ideály francouzské revoluce, vstoupil do místní jednotky Národní gardy, kde obdržel hodnost desátníka. Má stejně jako Jan Nepomuk staršího bratra, který s otcem spravuje rodinný obchod. K rodině patří ještě nejmladší sestra Annabel Pauline, která se narodila až po revoluci a dnes je jí 16 let. Matka Charlotte je nejmladší dcerou místního notáře a velmi dbá na vychování svých dětí. Avšak i jí strhne revoluční nadšení tehdejší Francie, a živě se angažuje v místním revolučním spolku. Z dnešního pohledu to byla klasická středostavovská rodina, na kterých stála síla tehdejší Francie. Ale teď už je doba revolučního nadšení nenávratně pryč. Události, které začaly před 20 lety, vynesly na francouzský trůn rodáka z Korziky, Napoleona Bonaparte. On je teď 5. rokem neomezeným vládcem Francie a rok se honosí titulem císař Francie. Pierre je již zkušený voják. Z Národní gardy, kam vstoupil jako 16-letý, přešel do nové revoluční armády. Stal se příslušníkem 8. pluku lehké pěchoty. S touto jednotkou prošel řadu bitev tehdejších revolučních válek, aby dnes už jako seržant velící svým 24 mužům došel až sem, na jih Moravy. Barbier už je zkušený voják a má i věk na výsluhu. Však, jak tato válka skončí, pověsí vojenské řemeslo na hřebík. Ještě neví, co si počne. Doma ve Francii je nic nečeká a tak si pohrává s myšlenkou zůstat zde se svojí milovanou Martou. Má štěstí, že jeho velící plukovník, Bellard,
jej zná z dob revolučních a tak na něj i trochu dohlíží. Oblíbil si ho a pomáhá mu přežít nelehké chvíle. Ten si poznamenal. Panuje nesnesitelné vedro hned od rána. Bude žízeň a k řece je daleko. Možná přijde bouře. Dnes musí bitva pokračovat. Pouze z hloupé logiky války, aby ty hrůzy byly dokončeny. A z hloupé logiky války, když bude pršet, půjdeme na bodáky a budou to jatka. Všichni už chtějí tuhle hru skončit. I ten Barbier. Drží se statečně. Už několikrát zastoupil svého poručíka a velel celému půl batalionu. Zaslouží si jít do civilu. Pro císaře a Francii už udělal dost. Slouží už dlouhých 12 let. Zprava od Oblekovického mostu slyším kanonádu a střelbu z ručnic. To se naši bijí o přechody přes Dyji. Vede nás ten zuřivý maršál Masséna s přezdívkou Miláček vítězství. No tedy hodně štěstí. My se budeme být tady. Už stále je slyšet bubny. Jsou tady. Naše děla jsou připravena. Můj pluk stojí na svých pozicích. Jejich pěchota už je připravena. Chlapy v bílých uniformách. Černí jak čerti. Jsou to uhři. Divocí a nespoutaní. S těmi se budeme měřit. A tak velím raději nabíjet. Není na škodu mít prach a kouli v hlavě. Francouzi postupují od Suchohrdel směrem na Znojmo. Vybudovali si pevná postavení pro dělostřelectvo, ze kterých chtějí ostřelovat ustupující rakouské kolony. Pro Rakušany je tak jedinou možností tyto pozice zničit. Začíná tuhý boj. Pierre Vasil Barbier si k tomu poznamenal. Jdeme s poručíkem spolu před naší malou kolonou. Vyhlížíme nejlepší místo pro rozmístění střelců. Sám sebe přistihuji, že myslím na své muže víc, než na obavu z toho, co může nastat každým okamžikem. Pane Bože, já opravdu už myslím víc na jiné, než na sebe. Asi bych se měl začít bát. Ale mám strach o ty mladé chlapce navelené sem zabíjet. No což, je válka a my ji už musíme ukončit. Pro sebe, pro císaře, pro Francii. Bitva se rozhořela s nelítostnou silou. Opět umírají lidé, opět hoří pole. Zkušeného válečníka, jako byl plukovník Bellart, dolehla osudovost celé chvíli.
díle. V jeho poznámkách se píše. Bitva zuří, můj pluk se statečně bije. Boj několikrát přerušil déšť, jednou tak silný, že veškeré bojové aktivity zcela ustaly. Vojáci byli také stěžký dínem, které v tomto kraji je všude. Je těžké udržet chlapy na úzdě. Zatím se mi to jakž takž daří. Generála Fridiona na Oblekovickém mostě málem zajali uherští granátníci, ale byli tak opilí, že nepoznali, že je to generál pouze se jim. Ze všeho ho dostal maršál Maséna, jenž osobně na koni, navzdory zranění, vedl útok k Rysníku. Zatím se zde mění pole v hluboké vlády. A když opět zasvítí slunce, objevuje se u obce Suchohrdly s částí své jízdní gardy náš císař Napoleon a je více než patrné, že přebírá řízení celé operace. Jeho štáb koňmo odjel a rozmisťuje se v takzvaném červeném stachu, obklopen stráží dosti blízko bojiště. To může znamenat pouze jediné. Vítězství je na dosah. Bitva se zdá rozhodnutá. Francouzi a jejich spojenci Bavory, Italové a portugalské jednotky neustále posilují. Na bitevní pole přichází další a další jednotky a poměr sil se dramaticky mění v jejich prospěch. Pierre Basil Barbier si k tomu poznamenal. Tak jsem našeho císaře viděl opět na vlastní. A nejen jim. Byl na tom návrší jako na divadle. Osud mě nechává poznávat zvláštní věci a prožívat zvláštní chvíle. Nad armádou se ozývá hromové Vivam Pereire! Všichni najednou ožili. Císař je tu s námi. On je vítězný. Ale musím zůstat na vyprahlém poli se svými muži. Slyšíme volnice a temný pohled. Uvidíme divadlo smrti. Blíží se jezdectvo. To naši chtějí otupit útočný hrot rakouské armády. Ty od naproti zase udělat cestu své řadové pěchotě. Nejprve krokem, potom se. Někteří cvalem. A potom na krátkou vzdálenost trysk. Potom od sebe. Křik důstojníků, seřazení a znovu. Odhaduj. Udělají to tak dvakrát. Potom mají i koně dost. Jen mine a opět dojde na starou dobrou infanterii. Odhadl jsem to správně. Pohled na velitele brigády, povel pro své muže a jdeme. Je nás stále víc a víc, jak přicházejí další jednotky od lán.
nejdražší. Tento dopis asi nikdy neodešl. Taková hrůza na moc. Bitva opět zůstává. Naše pozice je zatím pečlivě připravena. Děla rozestavěna, munice rozložena a... Hoří malé ohýnky. Dělostřelci pokuřují. Sedím na velkém kameni a jsem naprosto klidný. Říkám si, pane bože, jak je to možné, že se... To moje city a pocity natolik zdrsněly. Moji muži stojí na kraji lesa a pozorují to divadlo smrti. Tak už je to tady. A jako vždycky. Teď jim ukážeme. Pokud nebudou ti dělostřelci rychlejší než my. Pro boha, kde se... ten pocit vysoký jízdní důstojník na pravé straně eskadrony jen pozdravil našeho poručíka palašem a křikl. Bien infanterii! Vive l'Empereur! Pak velel na 100 metrů plus a potom trik. To, co se děje před námi, je doslova. Doslova a do písmene. Hromadí metrů, koní i lidi. Obrovský zmar. A my do všeho střílíme. Fede volonté, volná střelba. Kulky našich pušek trhají na kusy vše, co jim stojí v cestě. Do toho dělostřelecké kartáče dělají v řadách nepřátel obrovské krvavé díry. Ale oni pochodu a pochodu. Prach, horko, pot a krv. Hromady mrtvých na krvavé cáry roztrhaných těl. Mám strach, že mě budou budit v noci po zbytek života. Thank you.
Státnickým rozhodnutím císaře Napoleona nemá bitva u Znojma vítěze. Není napsaná na vítězném oblouku v Paříži, ale učí se o ní na vojenských akademiích. Ale jeho věta dost bylo krve. V danou chvíli zachránila nejeden lidský život a ovlivnila nejeden lidský osud. A jak to vnímali tehdejší účastníci? Velár si k tomu poznamenal. Už to dlouho nemohlo trvat. Zkušený voják to pozná naprosto jistě. Ať bojuje za jakéhokoliv císaře. Sil bylo jen maličko. A ta neskutečná bouře a déšť, co zakryl výhled do všech. Nikdo neviděl nic. Nešlo ani nabíjet. A bodák chceš zapíchnout do průtrže? Už skoro nikdo nic nevelel a nikdo nikam nepochodoval. Vše stálo na místě. Boží prozřetelnost v tom pekle války. Potom zmatek kurýrů a parlamentářů, zběsilé pojíždění a křik válku zastavit. Hlupáci, jako by někdo střílel. Někteří měli bílé prapory, někteří jen bílé šátky.
kurýři naši i rakouští jezdili od pluku k pluku společně. Bylo to jasné. Ohlédl jsem se potom zbytku, co zůstal stát v mém pluku. Bylo jich dost. Zaplať pánku. Akorát nevidím nikde toho kudrnáče Barbiera. Snad se jenom někde opozdil. Jeho smrt by mi byla líto. Rakouská, nebo chcete-li Autrichian artillery číslo 52, zadržovala postup francouzské pěchoty po celou dobu trvání druhého dne bitvy. Za minimálních ztrát. Na palebném postavení baterie je dodnes postaven prostý, vysoký dřevěný kříž a v prostoru pod ním, který je nazýván U železné hrušky, se při hluboké orbě dosud nalézají plné dělostřelecké koule. Náš císař zastavil bitvu právě včas. Prý se rozkřikl na svoje generály, kteří chtěli pořád ještě bojovat, a okřikl je větou: dost bylo krve. Konec další bitvy, či konec další války. Hromady mrtvých a raněných, propletených mezi sebou ve smrtelném obětí. A mezi nimi asi tam někde bude Pierre Basile Barbier, seržant 8. regimentu. Na nástupu nebyl. Jeho druhové viděli, jak jej v samém závěru zasáhl rakouský kartáč. Došel až sem, na kousek země, co mu říkají Morava. A zde jeho cesta končí. Osud? Asi ano. Ještě budeme prohledávat bitevní pole a společně sbírat mrtvé a raněné. Třeba jej nalezneme ještě živého. Císař Napoleon skutečně zastavil bitvu o ním legendárním zvoláním. Nikdo dnes přesně neví, proč tak učinil. Vždyť měl na dosah další oslnivé vítězství. Možná odpověď nalezneme v jeho poznámce, kterou si poznamenal do svého deníku večer po bitvě u Znojma. Bitva se má svést, až když už nelze čekat žádnou šťastnou změnu, neboť svojí podstatou je osud bitvy vždy nejistý. Plukovník Jean-François Étienne Bellart, komandant 8. pluku řadové pěchoty Armée Française, paní Martě Staňkové, statek a mlýn Tetčice, kraj Znojemský, panství Lichtenštejnské. Vážená paní, cítím svou povinnost vám napsat o osudu seržanta Pierra Basila Barbier. Sloužili jsme spolu více jak 15 let a za tu dobu k němu cítím odpovědnost. Nad ním i nad jeho životem. V jeho věcech jsme nalezli medailonek s vaším portrétem, pramínek vlasů a balíček dopisů, které jste mu napsala. Proto píši vám, vědouce hlubokého vzájemného vztahu, který k sobě cítíte. Váš přítel byl v bitvě na samém konci vážně zraněn do nohy. Do rány dostal sněď a noha mu musela být amputována. Pierre leží ve vojenské ambulanci v obci Suchohrdly, ale péče, kterou by potřeboval, mu vzhledem k množství raněných nemůže císařská zdravotní služba poskytnout. Proto vám píši tento dopis, abyste mohla zajistit vše potřebné. Pierre již trpí vysokými horečkami a dle chirurgů mu může pomoci jen již čisté prostředí, dobrá strava a co nejpečlivější zacházení. Je to jenom na vás, ale dle dopisu je zřejmé, že vám jeho osud není lhostejný. S pozdravem, plukovník Bellart. Jen díky únavě obou stran z dlouhých bojů v době extrémního letního vedra, střídaného prudkými dešti, dochází k navázání kontaktů. Císař Napoleon přes odpor svých podřízených velitelů přistupuje na uzavření příměří. Vše je dohodnuto na statku v Suchohrdlech. Klid zbraní nastává dne 11. července 1809 v 19:30. Součástí příměří je klauzule, že Francouzi si vyhrazují možnost obsadit i historický Znojemský a Brněnský kraj. Což se skutečně stalo. Obě armády tak byly nuceny žít nějaký čas vedle sebe, než byla dohodnuta pásma s vyhrazením pro armádu tu či onu. V historickém kraji Znojemském bylo po bitvě u Wagramu a Znojma
pohřbeno vykazovaných 12 000 padlých a zemřelých na zranění a nemoci. Seržanta Pierre Basila Barbier nakonec za pomoci svého bratra, teď už poddůstojníka rakouské armády, Jana Nepomuka Prokeše, odváží Marta na svůj statek. Nelituje peněz, z Brna nechá dovést nejlepšího lékaře, ve dne v noci ošetřuje vážně raněného, aby se po 14 dnech stav Pierra zlepšil. Válečný veterán je již pro francouzskou armádu nepoužitelný a pro rakouský erár není nebezpečný. Konec konců se z Francie a Rakouska stávají spojenci, když císař Napoleon si v dubnu roku 1810 bere za manželku rakouskou princeznu Marii Luizu Habsbursko-Lotrinskou. Téhož roku v květnu se také na statku v Tetčicích koná svatba a z Marty se stává paní Barbierová. Pierre se tak zařadil mezi stovky francouzských vojáků, kteří zde zůstali jako váleční invalidé, usadili se zde a jejich potomci zde žijí dodnes. Takže pokud máte za sousedy nějakého Burketa, Paula, Jandoru či Galého, tak máte za sousedy s vysokou pravděpodobností potomky francouzských vojáků. Dnešní ukázku pro vás připravili. Scénář napsali Ivan Vystrčil a Ladislav Mucha na námět osudů postav z cyklu Moravské elegie. Účinkovali členové klubů vojenské historie z České republiky, Slovenské republiky, Rakouska, Německa, Polska, Itálie a Belgie. Zvuk zajistila společnost RH Sound Romana Humpolíka. Audionahrávky vznikly pod režijním vedením Jiřího Balcárka. Pyrotechnické efekty pro vás připravila skupina vojenských a policejních pyrotechniků pod vedením Jindřicha Pejsty a Josefa Kovaříka. Námět, scénář bitevní ukázky a režie celého projektu Ivan Vystrčil. Celá akce vznikla za finanční podpory Jihomoravského kraje ve spolupráci spolku Akabalado a obcí Dobšice, Suchohrdly. Děkujeme a těšíme se. Naschledanou. Dámy a pánové, váš potlesk patří členům klubu vojenské historie, kteří pro vás v podutváře společně pod vedením jezdeckého klubu Akabalado podpory Jihomoravského kraje, města Znojma, obcí Dobšice a Suchohrdly připravili dnešní ukázku bitevních dovedností. Pane doktore, poprosíme okomentovat, co že z armády v tuto chvíli vidíme při defilé. Tak dáme se do toho hnedka. Kolem vás takový rakouští polní myslivci. Ty jsou v uniformách onoho černého myslivce z Boženy Němcové babičky. Bylo to typické lehké oddělení pěchoty. Dobří střelci, uniforma již, dá se říct, mají moderní feldgrau barvu. Tak, za nimi pochoduje řadová rakouská pěchota v bílých uniformách. Mimochodem čistili si je křídou, kterou každý voják musel mít v kapse. S nimi část domobrany Landwehru. Tak, za nimi přichází ruská carská armáda, všimně desetkých vysokých kocholů, které měly zvyšovat fyzický zjev vojáka. Vpředu jde důstojník s důstojnickým štítkem na hrudi.
následují ruští myslivci. Za nimi na koních rakouští huláni, všimněte si těch čtvercových dýnků na čepicích nahoře a kulánských kopí v barvách habsburského rodu. A za nimi kozáci od řeky Buk. Kozáci byli typické lehké jezdectvo, sloužící jako přepadové oddíly, jako výzvedné oddíly a pro následování protivníka. Byli to velice nebezpeční jezdci, z části takzvané neregulérní vojsko, které však umělo protivníkovi značně ublížit. Tak a připravuje se francouzská armáda v těch nádherných tmavomodrých uniformách s bílými revéry na prsou, ti s těmi vysokými čepicemi, granátnickými medvědicemi, jsou elitní pěchotou francouzské armády. Byli to nejzkušenější vojáci, kteří byli vždy umisťováni na pravé křídlo sestavy. A nebo si velitelé drželi jako zálohu na rozhodující okamžiky. Před nimi kráčí v nádherné uniformě francouzský generál a křičí, ať je císař. Tak následují naši přátelé z Polska. Všimněte si klasických polských čepic se čtvercovými dýnky nahoře. Za nimi řadová francouzská pěchota, dá se říct, že toto byli ti praví dělníci války. Tedy nejlepší pěchota na světě. Jedná se zde o voltigery se zelenými a žlutými doplňky. No a za nimi vidíte nádherných uniformách zelených s vyleštěnými přilbicemi francouzské gardové dragouny, kteří je nosili čestné jméno císařovny Josefiny. Jinak po skončení defilé se budete moci, pokud budete mít zájem, vyfotit s vojáky. Další pokyny, které v rámci defilé přijdou, prosím, respektujte pokyny pořadatelů. Došlo k drobnému zranění, doufujeme, že to nebude nic vážného. Probíhá vyšetřování jedné účastnice bitvy, je tady sanitka. Pokud bude odjíždět, poprosíme, aby jste udělali místo pro sanitní vůz. Posléze děkujeme.